Tak zdravím kamarádi, vítám vás na tomto novém videu, snad to bude, se bude snažit mluvit hlasitě, lepší zvuk. Protože jak jsem ukázal něco o těch Windows 11, tak jsem tam měl strašně, jsem zjistil ten zvuk strašně potichu. Takže já budu asi muset vyměnit bohužel mikrofon, protože je to na hovno, jak je to takhle potichu, s prominutím. Takže prostě budu muset, tak jak jsem tady ukázal, udělal to video, tak je prostě potichu. A ono ještě ohledně té 11, jenom takovej rychlej dotaz. Je, jestli to bude nadále zdarma, ta Windows 11 jako ta 10 z upgradeu. Při údajně z Windows 7 i z Windows 10 ten upgrade bude zdarma. Bude samozřejmě v rámci marketingu Microsoft ten upgrade zdarma jakože údajně omezený, ale stále v dnešní době jde Windows 7 upgradeovat na Windows 10, jde použít prostě ten klíč z Windows 7 k aktivaci na Windows 10. Je to, takže je to jenom marketing a jinak to bude takhle údajně fungovat. Jo, nezaručuju to a slyšel jsem, že ten upgrade, protože u desítek se blíží jako nějaký konec, jestli to chtějí možná zrušit ty desítky, že už všechno přesunulo tu jedenáctku, takže zase, jak jste viděli, jiný vzhled při té instalaci. Akorát tady to počasí tam třeba nevyběhlo. Klidně, jestli chcete jako bonus, udělám další video, jak toto odstranit a připojit tady případně, jak změnit prostě třeba území, jo, toho, kde se má to počasí zobrazovat. Takže pro dnešní video je to v rychlosti všecko, tady je potom případně odkaz na pomocníka při aktualizaci. No, kde to vlastně jde stahnout, takže asi tu nemám přímo to stažení, tady jsou ty odkazy. Nevadí, ale jdou prostě ty sedmičky ještě stále dát, nebo Windows, kde byla teda sedmička, jde to dát na Windows 10 a je to zdarma ten upgrade.